A ODS by třeba i klidně snižovala minimální mzdu? Já myslím, že proto politická shoda nenastane. Já si myslím, že pokud se zakonzervuje... Váš názor mě zajímá. Já bych ji zrušil. Já ji považuji skutečně za škodlivou regulaci, ale jsem realista a vím, že to není, že se na to asi nenalezne politická shoda. Paní Horáková, vy jste chtěla reagovat. No já jsem chtěla vlastně si představit, jak by asi vypadal váš život za 12 000 korun, jak byste asi za to uživil rodinu. A když se podíváme teď na tu vládu, která tady byla, která několikrát minimální mzdu zvedla, tak ta nezaměstnanost teď aktuálně asi nejnižší od roku 89, tak to je úplný nonsens. Asi jste mě neposlouchala, já jsem říkal, že v době ekonomického boomu to nedělá problémy, ale v okamžiku, až se dostaneme do recese, tak ten člověk, který bral byt nízkou mzdu a já bych mu přál samozřejmě více, tak nedostane žádnou mzdu a bude na dávkách. Myslíte si, že to je lepší? Uměl byste žít za 12 200 korun celou rodinu uživit? Asi bych musel žít v okamžiku, kdybych měl takovou práci. Já jsem se celý život snažil získávat kvalifikaci na to, abych nemusel pracovat za 12 000. Pan Bartošek by chtěl také reagovat na téma minimální mzdy.